Dnes je 11. dubna 2009, Velikonoce, sobota. A už jsem se poprvé koupal, protože teďka je večer, asi 6:30, 7 hodin, jsem se teďka právě koupal takhle ve sprše. Teďka večeře, teplo je, zhruba nějakých 23 stupňů. Posekla jsem trávník a Martička už papá. Co to Martičko papáš dobrýho, co to máš? Ty máš chaba se šunkou a chutná ti. Ukáž, no jo.